prostě pojďme se podívat na to, jak vypadá ten ekosystém kolem ZX Spectre dneska, protože to rozhodně není mrtvý. A pak je tu poslední část, kterou jsem tam přidal proto, protože já poslední zhruba rok mám takový osobnější volno od práce a tak jsem se prostě začal zabývat spektráckým vývojem. Proč ne? Ale jsem javista nebo dneska už kotlinista, takže každý dobrý programátor v Cobolu dokáže psát Cobol v jakýmkoliv programovacím jazyce a tak já jsem se rozhodl, že každý dobrý javista dokáže psát Javu a i na ZX Spectru. Tak, jak jsem říkal, já jsem se ZX Spectrem, respektive s didaktikem Gamma začínal a tak postupem času jsem nakoupil poměrně velkou sbírku jednak všeho ZX Spectráckého hardwareu, mám úplně krásný, netknutý kusy všech těch počítačů, které kdy vyšly, ale zároveň mám taky obrovskou sbírku ZX Spectráckého softwaru originálního československého. Tak teď to jenom čeká na to, abych to někdy zaimidžoval a povystavoval to, co chybí vystavený na internetu. Jo, od všeho už jsou získaný souhlasy. Tak. Čím to teda začalo, to asi člověka nepřekvapí. Jen tak pro zajímavost, kdo tady začínal na ZX Spectru nebo aspoň na nějakým konkurenčním 8-bitovým počítači? Tak, dobře, hele, jako PMD, to je, ty ví, že je to jako ubožejší platforma, tam není potřeba nic řešit, ale ten Commodore jako... Commodore, no. Tak, takže ještě jednou 23. dubna 1982, tak si napište do kalendářů, že máme výročí za půl roku. A to, co je na tom hustý, je, když vezmete, že prostě 256x192 a 15 barev, to je prostě mega rozlišení. A hlavně tam takový ty 8x8, jenom dvě barvy a problémy s tím. A přitom se na tom, s tím dají dělat úplně úžasné věci. ZX Spectrum 128 v září 1985. Tam je významný upgrade té ramky, ale jinak tam v podstatě je všecko stejný. Ale tak to jsou ty starý počítače, že jo, Sinclairovi. On potom v podstatě zabalil ten biznis, takže ten život produkční těch počítačů byl relativně krátký. Teď už teda zabalil nejenom ten biznis, ale všechno, protože nedávno Clive Sinclair zemřel, takže to byla taková pietní chvíle, kterou jsem si musel prožít a bylo to takový smutný, ale tak co se dá dělat, že jo. A já jsem teda začínal na didaktiku Gamma, ten měl dost tak jako prapodivně přihekovaných 32 kilobajtů RAM navíc, která se moc nedala používat, takže to bylo stejně docela jedno. A dneska asi jako nejstabilnější z těch didaktikových klonů je Didaktik M, protože se postupně ty výrobci učili, jak to udržovat tak, aby to fungovalo a aby se to pořád neresetovalo. A případně přišel Didaktik Compact. To je jakoby taková ta historie. Potom v 90. letech to dost uslo a didaktiky jste mohli najít tak akorát na smeťácích v podstatě zadarmo. Zajímavý je, že od 0. let to začíná být zase naopak, ta křivka, a Ben Heck se třeba rozhodl, že si prostě postaví svoje vlastní ZX Spectrum jen tak na nepájivým poli. To, co má v ruce, to je prostě to ZX Spectrum. Takže tam je vidět, že to je jako relativně jednoduchý, že fakt ten stroj vlastně se stával jenom z rámky, romky, procesoru a ještě přídavného druhého čipu, který řešil veškerou to prodrátování a tu komunikaci a generování obrazu. Takže je to dost jednoduchý. Dneska ta situace vypadá tak, že se zhruba tvůrci z té komunity vydali třema směrama, jak udělat si takový klon. Buď můžete mít pomocí diskrétních součástek, což v podstatě je do značné míry to, jak se to dělalo v těch 80. letech. Je to dost cool a asi nikdo moc nedělá. Druhá, tam je velký problém v tom, že tam je ten custom chip, ta ULA. Druhá možnost, protože tu ULU nikdo dneska nevyrábí.
A dneska asi není úplně snadný si nechat vyrobit čip, který má jako ty patice, tu patici starou, takovou tu, která se dá dát do nepájivého pole. Ano, takže dneska to vypadá tak, že prostě tu ULU, pokud chcete dělat tu diskrétní variantu, tak tu ULU musíte jakoby vypreparovat z existujícího počítače. Nebo sehnat někde nějaký new old stock prostě zásobu. Druhá možnost je softwarová emulace. To je taky poměrně populární a oni to jako vezmou prostě normální současný, já nevím, systém on chip a dají to do krabičky, takže z toho máte prostě třeba herní konzoli ZX Spectráckou, ale je to softwarově emulovaný a pak v současné době je teďka docela hype FPGAček. Do toho prostě naprogramujete, jsou k dispozici ty jádra ZX Spectra a máte prostě absolutně 100% hardwareově slučitelný ZX Spectrum. Tam je zase trochu problém v tom, že u té softwarové emulace máte spoustu vymožeností typu Wi-Fi a podobných věcí a to u těch FPGAček je zase trochu komplikovaný, protože tam jste fakt jakoby na tom hardwareu, co si do toho zadrátujete. No, jak to vypadá? Tohle je ta diskrétní, zhruba kolem roku 2010, byla celkem populární Kin 128. Tady vidíte, že těch čipů je tam brutální množství, protože to bylo prostě postavené z těch nejlevnějších součástek, co v té době zrovna byly k dispozici. Můžete to koupit dneska jako stavebnici pořád, tohle je obrázek z Aukra z minulého roku, tak pokud si chcete napájet nebo jenom poskládat, tak klidně můžete. Ta softwarová emulace, samozřejmě softwarových emulátorů je spousta, ale je i pár produktů, které to jakoby dotáhly do hardwareu. Takže si fakt můžete koupit krabičku, zákaznickou krabičku hotovou, konzumerskou, zapojíte do televize a jedete. Typicky se do toho hrávají SD karty, už to není takový ty z kazeťáku pět minut čekat při skřecích a modrožlutým bordru. Dneska je to prostě z SD karet. Takže to, co je na tom zajímavé, je to, že existuje dokonce i na Raspberry Pi. Tohle je ta Vega. Nevím, jestli jste to někdo potkali. Tohle je Vega Plus, taková konzole a la Nintendo. Bohužel byla totálně sfušovaná, takže se nějak jako rozhodně nemohla komerčně chytit. Dokonce existuje ZX Bermulátor. To je prostě Raspberry Pi a na to vyhodíte Linux z toho a prostě tam jenom nalijete ten emulátor ZX Spectra, máte to, že spustíte to a rovnou to nabutuje do ZX Spectra. Ta varianta s FPGAčkama je zajímavá v tom, že tam máte jako prostě tu hardwareovou slučitelnost. V roce 2010 byla taková první vlaštovka, ten Speccy 2010, ale v dnešní době, to je to, co tady vidíte jako ten obrázek, v dnešní době těch hardwareů existuje spousta. Zajímavý je ZX Spectrum Next. Potkal to někdo? Nemá někdo ZX Spectrum Next u nás tady? Ne? Je to každopádně luxusně krásný počítač. Vypadá jako to starý ZX Spectrum, má úplně nádhernou klávesnici a stojí asi dneska, původně stalo 300 liber v tom Kickstarteru a dneska se na eBay prodává tak za 600-700 liber, což je docela mazec. Existuje klon toho ZX Spectra Next, který si můžete koupit stále ještě jako nově od výrobce, protože ten stroj samotný už se koupit nedá, protože oni jich vyrobili jenom prostě konkrétní množství. Tak, co se týká komunity, komunita je obrovská, dokonce v Anglii vychází časopisy, papírový časopisy, které si můžete koupit, ten Crash například. Samozřejmě je obrovské množství facebookových skupin, na kterých jsou furt nový a nový příspěvky, je to zajímavý. V Česku existuje Oldcomp, tak i kdybyste třeba jenom se tam do času podívali a vůbec jako nemusíte mít ten hardware, je to zajímavý, borci tam řeší ledasco. A zároveň vás třeba můžu zkusit tady přilákat na za 3 týdny je Bytefest v Praze. A to je taková skupina, kde je prostě strašný smrad v té místnosti a jsou tam všichni s těma velkýma pupkama a všichni tam mají ty starý počítače a ozývají se z toho takový ty 8-bitový zvuky celý víkend. Je to zajímavý. Tak. Já tam samozřejmě budu taky, že jo. Už trénuju, nebudu se mít dopředu, nebudu se... A tak všechno prostě, aby to bylo autentický.
Co se týká mě, jak jsem zmiňoval, to je ta poslední část. Já jsem říkal, že jsem teďka v podstatě, že mám takový sabatikl z práce, takže jsem si říkal, že konečně dodělám to, co jsem jako 14-letý chtěl udělat. Prostě svoji vlastní plošinovku na ZX Spectru. Tak jsem do toho teďka šel. A protože jsem kotlinista, tak to dělám v Kotlinu. Respektive ona teda začínala jako Java, javová plošinovka. A já jsem ale po minulým J Open Space tady před 2 rokama mě strašně zaujal Kotlin. Jakože tak, že už konečně se teda do toho vrhnu. Tak jsem to celý přepsal z té Javy do Kotlinu a teď už to dělám čistě v Kotlinu. Tak je to zajímavý jako zkušenost, ten Kotlin je zajímavý, ale taky někdy to trochu drhne. Já jsem to jako nechtěl dělat v tak obrovských obrysech, ale když mám teď ten sabbatical, prostě, tak na to mám spoustu času a dělám to fakt jako pořádně na GitHubu, je to pěkně s merge requestama, všechno je tam zařízený, test-driven development a tak. Napsal jsem prostě v podstatě tak trošku vlastně emulátor kotlinový, jak říkám, prostě je to jenom blbost, protože mám čas. Ale baví mě to. Tady jsou nějaké obrázky. Tam chodíte prostě s tou postavičkou. A takhle to vypadá i s kotlinem. Ten teda není na tom projektoru moc vidět, ale tam je jakože IntelliJ IDEA s tím kotlinem a nad tím je to okno té aplikace. Takže tohle je moje aktuální zábava. Druhá věc, která ještě je tady zmíněná, ještě je jeden velký problém s těma starýma počítačema, že oni mají dost špatný obraz a typicky kompozitní výstup nebo TV signál. A tak jsem si říkal, že by stálo za to udělat digitizér, ale ne jako jenom prostý převodník, ale prostě takový, který by čistil ten obraz, protože že jo, ten obraz má prostě jako digitální zdroj, takže by to mohlo být zajímavý. Tak to je projektík. Ohledně toho se právě zabývám hardwarem a je to pěkný, je to prostě na ten sabbatical skvělý námět. Takže to je trochu o mně, ale i pro vás, jestli vás to trochu zaujalo, nebo jste s těma spektrama začínali, tak ten Bytefest může být zajímavý. Nakonec to je i pro komodoristy. Dík za pozornost.